Tento týden v seriálu Violeta. Už takhle je špatný, že se Tomáš líbí Ludmile i mě. Nevím, co jsi viděla, ale já ji nelíbám. Ale teď se líbí i Francesce. Bojím se slíbit, že Tomáš se nechám na pokoji. Mám tvý slovo? Protože to někomu možná zlomí srdce. A jak zjišťuji další tajemství o své matce, musím se rozhodnout mezi naplněním mého snu. Narodila ses, abys zpívala. Nebo snu mého otce. Co uděláš ty? To zjistíte při sledování seriálu Violeta. Pokračování v pondělí v 18.05 na Disney Channel.